Čus lidi a vítejte u nového videjka ze hry Bravo Stars. A stala se taková smutná věc, ono já jsem to šel ještě v videu, kdy jsem hrál s kolonelem Ruffsem, ale to video se mi vymazalo, takže to smutný. A nahrál jsem si jenom 12 trofejí a nic moc se ani nestalo. Jenom jsem prostě říkal, jak jsem šťastný, že jsem dostal kolonela Ruffse. Pokud se nepletu moji druhou chromatiku, takže nice. A dneska si taky vyzvedneme druhou odměnu, což znamená den 2 lunárního festivalu. Takže co tam budeme mít dneska, otvírám za 3, 2, a teď. Free box, to je dobrý. Free box se vždycky hodí. Já prostě ujíždím na ty boxy a kdo ví, třeba moje štěstí, takže nezapomeňte si ho taky vyzvednout a já otvírám za 3, 2, 1, teď. A škoda. No, ale teď se přesouváme na druhý účet, kde bychom měli mít taky big box. Tak jdeme teda na účet blok, kde by taky měla být nevyzvednutá odměna free big box. Takže fakt i ten, kdo nehraje Brawl Stars, tak si myslím, že jenom vyzvednutí big boxu je mega. A je to free, to je dobrý na tom, že je to free. Co je free, to se hodí plus. Až skoro nic tam nebylo. Počkat, ještě tam mám něco free. Ještě pavry na nany. Takže to nic moc. A teď se přesouváme na hlavní účet, kde si dáme pár her s Ruffsem. Ok, já bych si asi dal showdown a zkusil bych ho. Jako já už vím, jak funguje, fakt mě to mrzí, že se to smazalo, ale co se dá dělat, no. Jako co se dá dělat. Takže, let's go, já to zapínám. Prostě střílí takový laserový střely, můžou se takhle rozdvojit a odrážejí se o zdi. Což znamená, že když to pinknu sem, tak vidíte, to se odrazilo od zdi. Takže to mega. A potřebuju se od tebe nabít ultimátku, kde je kdo. Jackie, potřebuju ultimátku. Ok, a ultimátka je, že hodí takový box, který přivolá dolů takový ikonik a ten ikonik, když vezmu, tak mě to posílí ten damage. Předpokládám damage nebo i HPčka, si nemyslím. Ale prostě takhle jsme silnější. Už ubíráme 700. Jako dobrý damage dá ten Colonel Ruffs. Ještě ho mám teda na druhém ranku, takže bych ho někdy musel vypušovat. Já jsem teď dal Showdown Plus a myslím si, snad tady zahrajem nějaký killy s Colonel Ruffsem, takže první kill. Brock se hned nechal zabít, ale je zajímavý, že se to dá střelit jak chcete. Prostě se ta střela dá rozdvojit. Bych to ještě ukázal, tak prostě vidíte, jedna střela půjde tak a jedna střela půjde tak, to je mega. Podle mě to mega střelí. A teď se leží power cuby. Já jsem si je chtěl vzít. Ne. Chci ten ikonek. Jackie, ale ty máš sem chtít. Yes, mrtvá Jackina. Jako ničí to i zdi.
To je na tom dobrý. I trávu. Ne, neničí to trávu. Tak co to předtím bylo? No a můžou ten ikonek sbírat i moji teammatei. Pokud hrajete Brawl Stars, tak asi víte. Nevím, proč vám to tady koláčkuju, ale tak bohužel. První místo 14 trofy, nezlobím se za to. A teď budou sklon Ruffsem free trofy, no. Myslím si, že to teď půjde dobře. A ještě bych si dal Showdown Plus. Prostě na těch nubovských pohárcích do ranku 5 jsou prostě boti, kteří stojí na místě a nic nedělají, takže je to easy je zabít. Ale nesmím to zakřiknout, jako, aby mě hned nezabil bot. To by byla docela potupa. Okej, Jessie je nám mrtvá. Poko. Tak, to ne. Poko. Uf. Ale zase nemá Connera, když si to tak řekneme, nemá moc velký damage. Jsem si všiml. 1200, to je docela málo. Okay. Jde po mně Poko. Nice kill. Už 2 killy. Yes. To je Karl. Plus. Nechej mi ten kill. Bote, ty nic neděláš. A teď jsem tě pěkně vymazal. Je 13 pohárků. Pěkně. A super. Teď podle mě, mého, by mohli být hráči, ale není to potvrzený samozřejmě. A 13 pohárků, díky moc. Co tu dá další odměny? Tak je tu 50 coinů, MSK, Big Box, 150 PowerPointu, Big Box, Mega Box, Stew. To je ještě dlouhá cesta. Bych si ještě dal hru. A pak bych to asi ukončil. Takže asi tak se hodně snažit zabíjet. A mně se docela líbí ten Showdown Plus. Je to docela dobrý. Za chvíli dostávám trofeje. A snad se omezí tomu týmování. Bylo by to dobrý. No, zabil jsem tady El Primáka. Okej. Druhá bednička. Málem jsem zemřel. Yes, Rosa je mrtvá, sorry, když jsem chvilku nemluvil. Vidím na toho Bo a tady ten supply drop. A Boe, ty jsi 16 smrt, kde jsi? Prostě ty nemáš šancu. Jop, ty musíš zemřít. Mě vadí vždycky, jak utíkají ty lidi ode mě. No tak. Jep. Zabitý, pěkně kill do mé kapsičky. A já bych to tady asi krásně mohl končit. Já se na vás budu těšit zase zítra. A super. Rád za toho Kulna Ruffse.
A fakt, jsou rád, tak zatím čau čau. A máme nový eventy. Že nový event a free shop. Tak tam bude asi nic. O, free box. Se ještě kolekneme. Nic tam nebylo, škoda. A uvidíme se zase příště. Tak zatím čau.